Eva Šálková, která se k nám přistěhovala z Říčan. To si zamlouvám. Upřímně jí miluješ. Zároveň jí úplně stejně upřímně chceš přibližně po každý druhý její větě zabít. Co je? Můžete to aspoň trošku urychlit, lásky? Je to dítě, Jeffe, nemůžeš po nás chtít zázraky. Já po vás nechci zázraky, já chci, abyste se aspoň trošku hnuli. Nemůžem, ty pitomče. Kam jede táta? Vybíjená. V kinech od 12. března. Holky! Jdeš krásně, broučku, krásně. Mám s tebe hroznou radost. Šikovné. Taky dobrý.